Oba segmenty velkokapacitní bytové domy byly postaveny na zlínském sídlišti Jižní Svahy v 70. a 80. letech minulého století. Dohromady je v nich přes 700 bytů a nájemníci se i přes případné problémy spojené s rekonstrukcí na výsledek těší. Problémy, které by měly opravy odstranit, totiž výrazně vnímají. Tím, že tady vůbec není žádné odsávání a nic, tak těma stupačkama jde hrozně moc věcí cítit. To já nevím, jestli něco někdo lije do záchodu nebo jako z kama ten smrad přesně pochází, ale třeba naše kočka donesla mě přes stupačky blechy, takže by bylo fajn, kdyby se to nějak se spravilo nebo něco. Náročnější opravy čekají na prvním segmentu. Počítá se tady s výměnou elektroinstalace, rozvodu společné televizní antény, výměny kanalizačních stoupaček a úpravu rozvodu vzduchotechniky. Druhý segment čekají práce stejné jako u první budovy, s výjimkou výměny kanalizačních stoupaček. Ty by měly být hotové už zdřívějška. Tak my jsme rádi, že se nám podařilo po dlouhé době vysoutěžit realizátora těch investičních akcí, protože my jsme již v minulém roce rozjeli soutěž na tu realizaci, ale bohužel se přihlásili pouze dvě firmy, které nesplnily kvalifikační předpoklady, takže jsme museli vyřadit dle zákona o zadávání veřejných zakázek, tím se to opět celé posunulo. Jedná se o poměrně náročnou akci v celkové výši, nebo akce v celkové výši celkem zhruba 40 milionů korun a samozřejmě ona bude náročná i vzhledem k tomu, že budeme potřeba vstoupit do každého bytu. Každého našeho nájemníka, takže tímto jej prosíme o shovívavost za spolupráci. Práce na bytových domech potrvají maximálně 150 dnů a jejich obyvatelům by se měly podmínky, ve kterých nyní žijí, po dokončení výrazně zlepšit. Otrokovice a Zlín konečně spojí kompletní cyklostezka. Novinka, která potěší všechny cyklisty, kteří doteď musí jezdit po frekventované silnici. Cyklostezka byla jedna z našich velkých priorit. Doufám, že od podzimu nebudou naši občané a občané Otrokovic riskovat na 1,49, ale budou mít komfortnější svezení na kolech. Bude to dobré pro jejich bezpečnost i pro jejich zdraví, protože doufám, že celé léto budou používat jízdu do práce, budou používat kola. Trasa povede podél Dřevnice a naváže na hotové úseky z předchozích let. Dobrou zprávou pro všechny bruslaře pak je, že i zbývající úseky budou asfaltové a tedy vhodné i pro jízdu na bruslích. V podstatě jsme dokončili tu legislativní část, to znamená, že máme vydané pravomocné stavební povolení, máme podepsanou smlouvu s poskytovatelem dotace a teď jsme v podstatě minulý měsíc vybrali dodavatele stavby plus technického dozora investora a chtěli bychom to příští týden od toho 10. března předat staveniště a celou akci zahájit. Propojení Zlína a Otrokovic cyklostezkou by mělo být hotové na konci léta nebo na začátku podzimu, tedy už letos budou moci cyklisté a bruslaři vyzkoušet, jaké je to cestovat třeba do práce bezpečně a ne kličkovat mezi auty. Z cyklostezek, které se budou letos na území Zlína stavět, to však není vše. Budovat se bude i trasa ze Zoolešná směrem na Lukov. Tam bude probíhat i rekonstrukce komunikace, která probíhá z ŘSZK a ta v podstatě tam zapříčiní nějaké dopravní uzávěry, takže bych poprosil velkou trpělivost asi v těch jarních měsících. I tady by mělo být vše hotovo na konci léta a cyklisté se tak budou moci pohybovat na území krajského města a v okolí opět o něco bezpečněji. Doprava v Malenovicích se dočká úprav. Ty povedou hlavně ke zpřehlednění frekventované křižovatky pod kostelem a navazujících úseků. Projekt, který se už dlouhodobě připravuje, vzešel z nutnosti rekonstruovat silnici na ulici Jaroslava Staši, která je nejstarší komunikací ve Zlíně. Řidičům totiž slouží už od roku 1919, kdy byla postavena u příležitosti návštěvy Tomáše Garrigua Masaryka. Ta začíná právě křižovatkou pod kostelem, čili dneska naproti bývalého kina Květen. A ta křižovatka už dnes je hodně nešťastná a vzhledem k tomu, že návazně budeme upravovat i celý ten prostor před kinem Květen, tak jediné smysluplné řešení je úprava té křižovatky jako křižovatky kruhového objezdu. Nejen křižovatka, ale i přilehlé ulice Masarykova a Švermova se z části dočkají úprav, s tím, že Švermova ulice se bude rekonstruovat až po propustek potoka Baláš, který je v nedostačující tonáži. Na základě požadavku krajského úřadu budeme rekonstruovat i to zatrubnění potoka tak, aby uneslo větší váhu projíždějících vozidel. Tím pádem napojení Palackého ulice dozná taky nějakých změn. Tam konkrétně budou vybudována i nové parkovací stání, asi v počtu 18. Práce by měly být zahájeny v dubnu a potrvají až do příštího roku. Náklady, které bude hradit město Zlín, se předpokládají ve výši téměř 42,5 milionu korun.
Parkovací kotouče jsou pro řadu řidičů novinkou. Ve Zlíně totiž jejich používání není příliš běžné. Jejich použití samotné je ale velmi jednoduché. Na kotouči nastavíte čas příjezdu na parkoviště a dáte ho za sklo. Na ceduli označující parkování je pak vždy napsáno, jak dlouho na daném místě můžete stát. Ty parkovací kotouče se dají koupit na benzinkách, budou na informačním středisku tady na radnici. Nicméně myslíme si, že bychom měli nebo budeme určitě tolerovat po nějaký čas, když ti řidiči, kteří tam přijedou na to parkování a nebudou mít ten parkovací kotouč, když si napíšou třeba lísteček s tím časem vlastně toho, kdy tam zaparkovali. Tolerantní je zatím i policie, která při kontrole na parkovišti u bývalé Zlíňanky, kde parkovací kotouče platí už 14 dní, nerozdává pokuty, ale zatím jen informační lístečky. K tomuto parkování ale brzy přibudou ve Zlíně ještě další dvě. Lokality, které budou pro tohle parkování určeny, tak je parkování před budovou magistrátu na ulici Váchově, to je jedno místo, a druhé místo je celá velká lokalita u polikliniky. Zatím by měly platit tyhle značky od 1. března. Právě od zavedení parkovacích kotoučů u polikliniky se vedení města slibuje zlepšení tamní situace. Na magistrátce totiž velmi často obrací lidé s tím, že na tak důležitém místě, jakým poliklinika bez pochyby je, není nikdy místo k parkování. Je fakt, že tam stojí auta třeba celý týden, tam stojí studenti, kteří tam přijedou v pondělí ráno, když jíst tam a v pátek odpoledne. Takže potom, když tam jde někdo na vyšetření a má nějaké zdravotní problémy, tak se tam nedostane. Takže toto bereme jako v podstatě jediné možné řešení. Takže řidiči, třída Tomáše Bati u restaurace Potrefená husa, ulice El Váchy a oblast kolem zlínské polikliniky. Pokud v těchto lokalitách parkujete, pořiďte si do auta parkovací kotouč.